16-letá tradice úspěšné valašsko-meziříčské firmy byla zahájena v roce 1992 spuštěním provozu v nové nástrojárně. O 3 roky později přibyla lisovna plechových výlisků. Od této doby nabízí společnost PVO Unitools.cz zákazníkům mnoha evropských automobilek komplexní služby. Jak vývoj lisovacího nástroje, jeho konstrukci a výrobu, tak i sériové lisování plechových výlisků, které bylo v roce 2008 rozšířeno o montáž komplexních dílů používaných v automobilovém průmyslu. Firma se specializuje na složité a výrobně náročné díly, které v řadě případů ovlivňují bezpečnost posádky vozu. Bez nadsázky, jejich správná funkčnost může v případě kolize vozu rozhodnout o životech cestujících. Proto společnost PVO Unitools.cz klade kvalitu svých výrobků na první místo. Vzhledem ke svému dynamickému růstu dává o sobě firma vědět téměř každoroční novou investicí. Tím je schopna nabídnout nové pracovní pozice a obstát ve srovnání se světovými dodavateli pro automobilový průmysl. V roce 2005 společnost instalovala první 2 hydraulické lisy Schuler o lisovací síle 400 tun, vhodné pro náročný proces hlubokého tažení plechu. V roce 2007 byl strojní park rozšířen o transferový lis o síle 1250 tun, o rok později byl zakoupen a uveden do provozu další identický lis, oba od firmy Müller Weingarten. Tato technologie umožňuje efektivní výrobu vysoce náročných dílů z vysokopevnostních materiálů o síle plechu až několik milimetrů. Na jaře 2008 se vedení firmy rozhodlo k dalšímu rozšíření výroby, a to na základě nárůstu požadavků finálních dílů ustávajících zákazníků. Jedná se o novou lisovací linku, složenou z vlastního lisu NAD 5000, odvíjejícího zařízení na svitky a rovnací linky, vše z německého koncernu Schuler. Takto postavené zařízení je schopno v automatickém provozu zpracovávat ocelové svitky plechu až s hmotností 9 tun. O zkušenostech firmy svědčí i fakt, že podíl exportu činí zhruba 87%, přičemž nejvýznamnějšími exportními zeměmi jsou Německo, Slovensko, Norsko a Polsko. Firma PVO Unitools.cz, akciová společnost, rozšiřuje výrobní kapacity nejen v oblasti lisování plechových výlisků, ale modernizuje rovněž svou nástrojárnu, která patří mezi nejlepší nástrojárny v České republice. Nástrojárna nabízí vývoj, konstrukci a výrobu lisovacích nástrojů. Základem pro výrobu přesných, spolehlivých a technicky náročných nástrojů je kvalitní konstrukce. PVO Unitools má k dispozici jednu z největších a nejlépe vybavených konstrukčních kanceláří v oboru. Konstrukce je plně vybavena 3D pracovišti CATIA V5, Unigraphics V19 a Solid Edge V17. Hlavním směrem v oblasti technického vývoje v následujících letech je výroba nástrojů s celkovou hmotností až 12 tun, stejně jako transferových nástrojů s hmotností až 50 tun. O vysoké kvalitě výrobků svědčí získání všech potřebných certifikátů. Růst a úspěch akciové společnosti PVO Unitools.cz ve Valašském Meziříčí je založen na odbornosti, kvalifikaci a osobní zodpovědnosti každého jednotlivce. Firma poskytuje svým pracovníkům stabilitu a jistotu zaměstnání.